Krásný dobrý večer. Já jsem se dnes přišel pochlubit spíš s tím, co tak dělám ve volném čase, že jsem také poměrně šikovný kutil. Je to vlastně i taková rada pro vás, co udělat na svých pozemcích, na svých balkónech, na svých zahradách, ve svých oknech, třeba hned příští rok. A já jsem si postavil letos, schválně si někdo uhodnete, co patří na každou správnou zahradu. Hmyzí hotel. Znáte hmyzí hotel, ne? Znáte, vy koukáte, že nevíte, to je taková bedna, vemete nějakou starou bednu a do toho dáte všechen bordel, co máte doma, a někam ji postavíte a hned do toho začnou líst brouci. Ale já jsem se rozhodl, že to chci mít pěkný, protože nechci mít nějaký tucťák, jo. Opravdu jsem to chtěl mít pěkný a v první řadě jsem se rozhodl, že to udělám takový to adults only, jo, jenom pro dospělí. Ne, protože třeba ty mravenci, ty jsou otravní, všude tahají ty svý larvy, jo, vám to tam... Tak jsem to chtěl mít opravdu no adults only, aby si tam dokázali taky brouci zařádit, jo, třeba s milenkou, jo. Nebo užít si pěkný víkend třeba dokonce s manželkou klidně může, nebo je nějaký větší zájezdy, jo. To znamená logicky na každém pokoji televize, péčko běželo 24 hodin denně, jo. Vlastně takovýhle plán hotelu jsem měl. Doběhnul jsem tedy na stavební úřad u nás. Paní stavební úřednice mi řekla, že pokud to budu mít do 5 metrů čtverečních, tak to netřeba ani hlásit, jenom mě upozornila, abych pokud to třeba poženu do patra, abych tam nezapomněl zábradlí. Tak já jsem řekl, no, samozřejmě. To je poslední, co bych tak potřeboval, aby mi nějaký nalitej brouk spadnul z třetího patra a rozplácnul se mi doma na zahradě, že jo, tak to samozřejmě všechny tyhle ty věci, jako bezbariérový přístup, jo, a výtahy na hlasový ovládání, takový ty bublinky pro ty slepce, jak to všude kolem, samozřejmě, jasná věc, to tam všechno jsem měl. Paní mi řekla, že na to prostě nepotřebuju žádný papíry, žádný razítka, tak jsem tam nechal obálku ze zvyku a utíkal jsem domů. Doma jsem si ovšem říkal, kam takovej hotel umístit, jo. Protože já jsem si říkal, když ten hotel dám tady vedle hromady dřeva, jo, ty kurvy mi půjdou do toho laciného Airbnb, jo. Budou mi tady v tom hostovat v tom dřevě a nepůjdou mi do toho 5 hvězdáku, jo. Takže jsem to dal přímo do prostředka zahrady, jo. A se smějete, ale náhodou je to krásná 6-patrová dominanta. A už druhý den Miloš Mareš moderoval slavnostní otevření tohohle hotelu. Hráli škvoři, jo. Bylo to fakt velký. Kolem 10. hodiny večer starosta slavnostně přestřihnul pásku a hned se hrnuli dovnitř hosti. První hosti byla jedna vosa a dva sršni, jo. A rovnou na pokoj a hned začali píchat, jo. Tak opravdu... Se to fakt povedlo. Já jsem byl trošku už unavený, šel jsem spát poměrně záhy kolem 11. ale vím, že Leoš s nima kalil až do 5 do rána. Opravdu to tam bylo velký. Jo. Oni se o chvilku báli včely, jo, jak on přišel v tom kožichu, že vypadal medvěd. Jo. Ale potom se skamarádili. Já jsem šel spát dřív, protože jsem chtěl být ráno u check-outu. Mě totiž hrozně zajímalo, jak byli hosti spokojení. Jo. Tak už jsem si dal budík 8:30, jo, čekal jsem tam, obcházel jsem kolem hotelu. Přišel jsem blíž, neuvěřitelný. Katastrofa. Všude, kam jste dohlídli. Všude. Jenom mrtví ty broučci, jo. Jenom ty skořápky. Kam jsem dohlíd, všude. Spoušť, katastrofa. A mně hned došlo, že dávat na recepci pavouka nebyl ten nejlepší nápad.